Jo, vy už jste tady. Dobrý den. Tak tohle je z roku 2020. Dobrý den, jmenuji se Tomáš Kopečný a jsem náměstkem pro řízení sekce průmyslové spolupráce Ministerstva obrany České republiky. A jak říká krásné české přísloví, nic není starší než včerejší upload na YouTube. Proto jsme si pro vás připravili zase něco nového. Druhá řada seriálu Víme, co máme je tady. Že bezpečnost není samozřejmost, platí i nadále. Ale v dnešním světě nejsou jen konvenční hrozby, na které si vystačíme s tradičním obranným průmyslem. Nové formy hrozeb vyžadují nasazení nejmodernějších technologií. V NATO již pracujeme v nastupujících operačních doménách, v kybernetickém prostoru a ve vesmíru. A tím to nekončí. Do centra pozornosti nastupuje umělá inteligence, kvantové šifrování, autonomní stroje či biotechnologie. A právě na ně se zaměříme v následující sérii videí. Více než kdy dříve vidíme, jak se technologie dostávají do epicentra geopolitického soupeření. A přitom jsou dnes mnohem více záležitostí civilního než vojenského světa. Proto je musíme umět využít a chránit. Na tom se v Unii i Alianci všichni shodneme. I v těchto nastupujících technologiích je nesmazatelná česká stopa. Víme, co máme. A chceme, abyste to věděli i vy.